Dobrý den, moje jméno je Iva Svačinová. Jsem spolumajitelkou obchodu z dědiny ve Zlíně na Tržnici. Náš obchod je otevřený už víc než 10 let. Ze začátku to nebylo vůbec snadné. Dokonce jsme se setkávali i s předsudky, že dvě ženy nedokážou vést obchod, nedokážou zařídit výběr zboží a nebude se nám dařit. A navzdory tomu jsme se rozhodli, že to dokážeme a že budeme mít obchod takový, jako my si představujeme. Jmenuji se Michala Antová, jsem spolumajitelka obchodu s regionálními a farmářskými potravinami. Obchod jsme otvírali v roce 2012. Motivace k tomu byla vlastně taková, že jsme pracovali obě dvě ve veřejné správě a přemýšleli jsme, co ve svém životě změníme a taky, co by nás vlastně bavilo, naplňovalo a co ve Zlíně chybí. Co jsme vlastně zjistili, že ve Zlíně nejsou žádné farmářské potraviny, které jsme měli obě dvě rády. Rádi jsme si vozili dárky z dovolených, jakože nějakou dobrotu regionální a lokální. A tak jsme se rozhodli, že vlastně ve Zlíně tento obchod založíme. Náš záměr byl vlastně takový, že budeme prodávat potraviny pouze ze Zlínského kraje, ale později jsme pochopili, že to není možné pokryt takovou nabídku a rozšířili jsme vlastně sortiment na potraviny z celé České republiky. Obchod jsme otvírali v menším prostoru, který měřil zhruba něco málo přes 40 metrů čtverečních, ale protože jsme vlastně postupně rozšiřovali nabídku, aby lidi nemuseli odcházet nakupovat té konkurenci a mohli jsme ji nabídnout celistvý rodinný nákup, tak jsme se přestěhovali ve stejné budově do větších prostor, kde prodejna má nějakých 80 metrů čtverečních plus vlastně zázemí, šatna a máme tady taky poměrně velký sklad. Dohromady prostory, které máme v pronájmu, jsou asi 180 metrů čtverečních. Když jsme vlastně obchod otvírali, tak jsme měli také představy, že k nám budou vlastně chodit nejvíc mladí lidé, mladé rodiny a na ty rodinné nákupy, ale překvapilo nás, že vlastně k nám začalo chodit hodně starších lidí, kteří nás vlastně chválili v tom, že vlastně si pamatují své chutě poctivých potravin z dětství, což nás vlastně mile překvapilo, že i u důchodců máme úspěch. Většina zákazníků k nám chodí celých 10 let, takže jejich rodiny a zákazníky dobře známe. Snažíme se jim vystříc, objednáváme zboží podle jejich přání. Když si třeba u nás chcou odložit nákup, tak jim ho necháme do pozdějších odpoledních hodin. Největší zájem mezi zákazníky je o kváskový chleba, o kvalitní pečivo, také maso od malých výrobců a uzeniny. Snažíme se dělat ochutnávky, aby zákazníci věděli, co máme na pultu nového a jak je to dobré. V roce 2015 nás oslovila paní, která vlastně provozovala malý obchůdek v Loukách, což je vlastně část Zlína, 5 km od našeho obchodu, jestli bychom od ní obchod nepřevzali, což jsme zpočátku velmi váhali, ale nakonec jsme do toho šli a jsme rádi, protože vlastně se takto dva obchody podílí o společné náklady, například na provoz auta a také si vypomáháme personálně. V neposlední řadě je to výhoda i v tom, že vlastně dosahujeme na různé množstevní slevy, když vlastně můžeme objednávat více zboží. V současné době máme 6 zaměstnanců, kterých si velmi vážíme. Občas nám vypomáhají ještě brigádníci. Zaměstnance motivujeme přátelskou atmosférou. Mají k dispozici stravenky, můžou si nakoupit za snížené ceny. A ve stejné sestavě fungujeme v podstatě celých těch 10 let. Přátelskou atmosféru se snažíme udržet i společným posezením se zaměstnanci. Dvakrát ročně vyrážíme někam na pivko, na bowling nebo motokáry. Když jsme obchod otvírali, tak jsme měli představu, že tu průměru každý zákazník utratí 250 korun. Pak jsme zjistili, že skutečnost je úplně jiná a že budeme muset rozšířit sortiment, že ty naše regionální potraviny nebudou úplně stačit, tak jsme rozšířili i o kvalitní výrobky větších výrobců, aby zde mohl každý udělat ten velký rodinný nákup. Když jsme obchod otvírali, tak jsme začínali s pár výrobci ze Zlínského kraje. Například jsme měli povidla od Netopilů, kečupy z Hulína, uzeniny od Zbořilů z Otrokovic. A to bylo to, zatím ti lidé šli vlastně za těma kvalitníma potravinama. To zůstalo i do dnešní doby. Se spoustou výrobců spolupracujeme celých 10 let. Moc se nám to nemění, jenom spíš přidáváme další výrobce a další producenty. A ta kvalita těch potravin zůstává
a podařilo se nám tím, že máme širší nabídku, aby zákazníci dělali větší nákupy tou širší nabídkou. Už vlastně od covidu je ta doba teď taková složitější, protože přesto, že jsme potraviny a mohli jsme být za covidu otevřený, tak k nám chodí nakupovat hodně lidé, kteří pracují v okolí, když byli doma na home officeu, tak bohužel nemohli chodit nakupovat nebo změnili svoje nákupní zvyky. A pak bohužel přišla další věc a to byla krize a válka na Ukrajině. Vlastně na jaře začaly ceny letět nahoru, neustále se zdražovalo. Bohužel tak, jak všechny, to postihlo trochu i nás. Snížil se trochu počet zákazníků i nákupy. Nikdy jsme se nechtěli vydávat cestou akcí a slev. Myslíme, že je spíš cesta supermarketu. Snažíme se být na zákazníky milé a vstřícné a věříme, že pohodová atmosféra a znalost jejich zvyků je to, co je naší konkurenční výhodou. S kolegyní obě klademe důraz na ekologii a udržitelnost, proto třeba jsme si nenechali vyrobit nábytek na míru, ale máme takový pozbíraný po zrušených prodejnách a jsme rádi, že našel nábytek nové využití. Snažíme se recyklovat, používáme papírové obaly i třeba na uzeniny, recyklované tašky, ekologické tašky. A byli bychom rádi, kdyby tento přístup převzali i naši zákazníci. Obchod vlastně vlastníme dvě, s kolegyní Michalou. Spolupráce není vždycky úplně jednoduchá, nicméně nemáme žádné vážnější problémy v komunikaci. Myslím si, že je důležité, abychom si vždycky všechno řekli a měli rozdělené kompetence, kdo za co odpovídá. Mám třeba na starosti zaměstnance, ona má na starosti účetnictví. Náš původní plán nebylo mít takovou velkou prodejnu. Samotné nás to překvapilo, pozitivně překvapilo a chtěli bychom to udržet i dál, aby se vchodilo víc zákazníků a nakupovali více zboží. Věříme, že přátelská atmosféra a rodinný přístup jsou naši největší konkurenční výhodou. Děkuji za pozornost, pokud budete mít cestu kolem Zlína, zastavte se, rádi vás uvidíme.